centra. Tady už vidíte, jak oba muži jdou proti sobě. Najednou se ale stalo něco, co by asi nikdo z nás nečekal. Mladík přichází k 35-letému muži a brutálně na něj útočí. Muž nemá šanci, tohle opravdu nečekal. Po dalším tvrdém úderu pěstí padá bezvládně na zem. Poškozený upadl na zem, čím si způsobil zlomeninu spodiny lebeční. Tady už vidíte, jak agresivní útočník jde k partě lidí, se kterou trávil večer. Všichni se nad jeho počínáním dobře baví, nikdo z nich bezvládně ležícímu muži nepomohl. A neuvěřitelné na tom je, že policisté teď pracují s verzí, že tohle mohla být zkouška. Zkouška, jak se chtěl mladík uvést mezi skupinu Arménů. Policie také pracuje s verzí, že mohlo dojít k určitému přijímání tohoto mladíka mezi členy ruskojazyčné skupiny. Zkoušku nejspíš splnil. Myslel si, že mu to projde, jenže narazil. Za několik hodin si pro něj přišli policisté. Našli ho podle auta, ze kterého předtím celá parta vystoupila. Násilník tvrdil, že byl opilý. Policisté ho zatkli a teď bude nejspíš přísně potrestán. Bezdůvodně ublížil člověku. Ještě se na brutální útok jednou podívejte. Tento muž skutečně zaslouží přísný trest. Ondřej Kořízek, Televize Prima. Celá parta královsky baví tím, jak se útok podařil. Z národní třídy odešla skupina mladíků pěšky a nechali tu zaparkované auto. Díky němu je také policisté rychle našli. Útočník svůj čin vysvětluje pouze opilostí. Pravděpodobnější je prý ale to, že chtěl svým movitým přátelům z bývalého Sovětského svazu dokázat, že je jich hoden. Pracujeme i s verzí, jestli se nemohlo jednat o takovou zkoušku přijímání tohoto mladíka mezi sebe. To se dřív nedělo, že jo, za našich let. V případě odsouzení hrozí trest odnětí svobody až na